chceš být král, chceš být G, budovat a bránit si království, věnovat díře pod tak grepa, to je ten pach toho vítězství. Chceš být hráč, chceš být víc, od mala ti tvrdí, že nesmí si, a teď mi patří svět vydřený na grep, ale nic není jako dřív. Chceš být král, chceš být G, budovat a bránit si království, věnovat díře pod tak grepa, to je ten pach toho vítězství. Poznáváš ho? Krávo, to je krávka s lokomotivou, tyvo. Albánskej masakr. Ner, video pro tebe. Společně 14.12. Česká národní banka. První kolo. Káočko pro TBP. Celebrity Boxing Play. Tímto zdravím Kotberský kurvy. Přejte fandit, podpořit. A myslím, že pro dnešek stačilo. Takže trenére, rozkaz zněl jasně. Pondělí až pátek, hard training, 84, čistá váha. Dnes máme čtvrtek večer, naváženo dneska, čistá váha, 84 kg. Nevěřil jsi mu, tohle je pro tebe teď výzva. Podpoř ho.